Vítám vás u třetího videa. Mírná Postplay. No a ještě na stránku, kterou budete mít dole, já si teď nespomenu, no na tom linku prostě, musíte se tu zaregistrovat, jo. Jestli nevíte jak, tak čekejte. Já se to nějak musím odhlásit. No teď to asi nedám. No ale já nechci to. No. No tak. No já to teď kašlu. Že budete to mít tohle. No a dáte, když už jste zaregistrovaní a přihlášení, dáte Files. A hned to první. Dáte otevřít pomocí a OK. Když vám to otevře. Tohle dáte do složky Adscares, Fisheries. Tady. Tak dáte. A já už to tam mám. Takže si to tam normálně dáte. A teďka si stáhnete nějakou volbu. Prosím, Volvis. Ale já jsem chtěla dát 23. No a dáme si třeba tohle. No a tady máme třeba takovou polbu. Takže já nevím, jakou si chcete stáhnout, třeba jak tohle. Which borders, which shown borders. Tak to jsem pochopila, ale dělám vždycky to první. Dáte download. Zkřížknete. Uložit souhlas. Teď to přetáhnete do Adscares. A sakra. Já jsem to samozřejmě zase odklikla. Takže Adscares A33 moc tečky. Takže tohle přitáhnete do Adscares. Tak. A máte to tam. Teďka jdeme nahoru do Sales. A já jsem si to dále co teďka to. A já to střihnu budu. A když máte to pečení, musí tohle tam být. Upravené skripty. Na půlci. Tohle jsou všechno pozitions. Jo, pozici. No a já to zastřihnu, než něco načtu. No, já teď dělám semínky do nového komiksu na stránce 10.3 od Petinky, budete mít taky odkaz. No a než to udělám, tak to střihnu. No a já už jsem je udělala. To jenom prostě jenom pojďte trávník. Můžete jít na trávník. Prostě kde chcete. Budete to mít. Jdeme. Pouznáme trávník. A hned tady to máte. Takhle to vypadá.
taky tady. Tady. No. Takhle. No, už to nám celkem hodí. Třeba tohle. Není Slovenska. No. Takže takhle se dělá ta póza. Můžete si samozřejmě vybrat menší pózu. Třeba máme čekání, že je tuhle srdíčka. No, takže like nebo odběr, nebo odběr. Tak, doufám, že vám to pomohlo. A ahoj.